Ahoj, zase u dalšího partu s Minecraftu 62. No, tě jsem taky na další Minecraft, protože dělí jsem ty mody. Všichni, jak máme modu, jednou, jako více modů si můžu dopřávat. A ještě ke stejný modu se ještě krátíme na tu jiná 16, taky tam budu stát mody. Někdo ví. A jo. Užijte si tento skvělý Redspinový part. Kdy prostě já budu stavět. Tak to už se viděli, že jo? V tom 61. partu. To je 62. Proč si už do stovky? Ok, co to má novýho? Nebo tu máme deklarativní bloky, takže může jde jako udělat jako deklaraci, máme tady všechno, jde úplně všechno nový. Jo a pak to je to co už znáte, že takže je to klasický. Jo, takže nějakou setu, musím nějaký postavit, jak jsem. Jo. Už jim pošlu posunout, protože tady někde by měl být... Nebo se letím úplně jsem, tak tady někde by měl být... ...další mod? Ne. Jakože klizma boh, to je to nekonečná láva, nekonečná voda. Je to divný? Má tady redstone. To už víte, že není cení. Ani tady. Ale tady myslím, že by měly být. A už jsem myslel, že tady bude. Pigeon. Butterfly. Ink. Embedded spawn. Pak je tady boy spawn. A potom je tady tom spawn. Teacher spawn, Alison, Angel spawn, semi boss, Alice, Angel, Poektor, jo, pak je tady Piper, Fisher, Sticker, Beaster, no je Beast. A tady nic není, tady taky nic není, a tady kombatu tu. No, něco tady je, ale je to to, co si myslím, že by tady byl. Ok, tak to se vám tě tak jako ukázat. Aspoň někdo to jako zajímavý a to. A tady máme Fraf, to jsme tady jako zběří. Pak tady máme venkovní ten. Víte, tak to už je skoro zničené, když to dodělám. Za někoho, kdo to šlo. Nezničil, že já tady to radši zničím po vás, aby to vypadalo krásně. No a to je ta pice, která se nachází u moře. A tady to, tady to budu. Pokud víte, jak si 60 ne, tak jsem použil. Nezvíjíte až dál. Ano, je to tak, že to je ten samý pizza a to je ta. Jak další pizzy můžu dát tam a ještě nějakou textu. Je mi zajímavé, no, jestli znáte, no, různá to určitě, ale Miraculous. To určitě každý zná. Miraculous je debug. To je stav, kde vidí na to, aby viděl mířil na to. Já vám nekončím na bude, že když si kvěl to zachrát, to nekončím na bude. Je to zajímavý. A... Vážně je to tak skvělý. Jak ten postel. A tady jsou ty věci, které já nepotřebuju.
Beta. A treta não é chava, bem. Ah, eu uso o Egdó. Nossa, eu não sei o que é isso. Eu sinto bem que é quando que tá, mas. O senso é psiquiatra, bem. A to je skvělý model. Tak kdyby se nás dívali, tak kdyby. Tak funguje, jo, ale to je zase jiné, že jo. Phone trap. Takže telefonní past, by se dalo tak říct. To je jak stará boko, čiká peruche. Já jsem nějaký to jistý, tady to chybí. Ty jsou větší. OK. Ale, vychází mi to na tři, ne? Jo. Okay. Tady pakety jsou velký a nevím jak velký, protože šel jsem. Tady to prostě ničí. Ale, je to místnost, co uzdobit, jo. A vychází to tak jako jen tak. Já a to má nejdu pošle celý. Já potřebuji nějaký menší, že ty pouste. Co má tři celé byty? Tři ty jsou, no. Upovím tak, co takové. Tak menší. Takže já vyjdu a na mě třeba sem. Jo. To jsem, když by se mi to chtěla, jdu až do boku. No, to se celé byty. Tak. Já ho budu dávat, protože tam potřebuji bude někdo hýdat. No, schoduje se. Dělá to na dvoře. Asi, já. Je to asi méně povedlo. Takže toto. A takhle. Yes. Teď se mi to povedlo krásně. Vidíte, tam Bonnie čeká a když se mi rozhodl, tak tam není ani vidět to, co je byt. Co je takto? Ani co je byt není vidět. Nebo se zbyl úplně. Tohle bylo server asi tak všechno. Možná se jít do pátu. Nevím, jak to bude dál, nevím, jak to bude. A nevím, jestli by to... Ježiš, už tím, já už jen tě ajte mi, tě. Já teď ho zpozřívám. Mně se to bude vystakovat. Tak to uvidíme, jestli bude ještě zatím. Čus. Tomorrow is so